Vážení přátelé deskový her, vítejte, já jsem Kubert a slavíme! Náš společný kanál s Anet má už přes 3000 odběratelů a to je fantastický. Je to díky vám, kteří odebíráte kanál Kubert versus Anet a také díky Anet. <těk> to je neoddiskutovatelné. Víte, já natáčím videa už přes 5 let a 3000 odběratelů jsem neměl ani jednou. To nemůže být náhoda. My toto naše malé jubileum spojíme se soutěží, protože jsme dostali od Mindoku deskovku Psi Park Jasně, první psí hra. Těch kočičích už bylo dost pryč s nima. Tak, jak se této soutěže můžete zúčastnit? Je to velice jednoduché. Staňte si odběrateli uh, kanálu Kubert versus Anet, pokud ještě nejste, a napište komentář pod toto video, kde napíšete, jaké psí plemeno máte právě vy nejraději. My 1. března jedno z vás náhodně vybereme, napíšeme mu s prozbou, aby se nám ozval, a když to vyjde a ozve se, tak mu tuto deskovku, případ, a pošleme. A bude jeho. Je výborná a na vlastní rodině. Tak. Jaké příplemeno mám nejradši já? To je jasný. Je to fleťák, ale on není úplně tak fotogenický. <laughs> uh, tak. No. Tak. Hm. Hele. Mějte se fajn. Díky moc za podporu. Hrajte hry a zase se uvidíme příští u nějaké další. Jo. Navíďanou. a Ahoj.